Proč to tak je? V prvé řadě, protože v dětství nás učí chovat se správně. Nedělat některé věci. Tohle nedělej, není to dobré. Tohle nedělej, je to špatné. A tohle můžeš dělat, to je dobře. Tomuhle nás učí, ale neučí nás, co se zatím skrývá. Myslím tím, co stojí za tím, co nás nutí tak či onak se chovat. Dokonce v dětství dělat to, co není dobré. A co zatím stojí? Zatím stojí právě myšlenka, kterou negenerujeme. My ji přijímáme a právě tyto myšlenky nás nutí dělat a chovat se k druhým špatně. Dokonce i k sobě samým. Častokrát na škodu sobě samotnému dělat určité skutky, za které sami pak zaplatíme. Tak pracuje naše vědomí. Kdyby nás v dětství učili sledovat své myšlenky, kontrolovat je, nepřijímat to, co je špatné a vysvětlovali, jak se to dělá, tak i v dospělosti bychom nedělali chyby. Nesnažili bychom se najít toho, kdo nás bude milovat, ale skutečně bychom milovali ostatní. Milovali život, milovali Boha, milovali jeden druhého. A svět by byl zcela jiný. Je to banální, je to jednoduché. Skutečně je to jednoduché, ale k tomu, aby toto jednoduché se stalo realitou, realitou pro všechny lidi, je třeba překonat ohromný, těžký práh. Všichni, kteří to chápou, a všichni, kteří nejsou lhostejní, opravdu nejsou lhostejní. Náboženství existují tisíce let. Stejný počet let existují války. Stejný počet let existují zločiny a protiprávní chování. A stejný počet let nejlepší lidé ubližují svým příbuzným a blízkým. Velmi často. Proč se to děje? Protože promiňte, my jako lidé jsme manipulováni těmi, které odedávna nazývali démony. A proč démony? A co to jsou ti démoni? A zde by bylo zajímavé nahlédnout do minulosti, kdy se poprvé objevily tyto výrazy a co znamenaly. Démon znamená nedílnou část člověka. To znamená živočišná část samotného člověka je démon. Kdyby lidé z dětství chápali, že mají v sobě anděla a démona, stáli by na straně anděla a vychovali by se v pochopení, že démon je přivede v konečném důsledku do hrobu. Nedá jim život, nedá jim svobodu, tak by se ho zbavovali ještě v dětství. Ve starých dobách byl zajímavý výraz. Když ho převedeme, řekněme, na náš současný jazyk, tak by zněl přibližně takto. Svobodný člověk zůstává dokonce ve vězení svobodným a otrok svého vědomí dokonce na svobodě zůstává otrokem.